Přijeli jsme do Plzně, abychom místní kapelu poslali do Dubaje. Pořádáme již druhý ročník soutěže G-pop.cz, která podporuje autorskou tvorbu kapel. A abychom tuhletu soutěž mohli pořádat i v Plzni, potřebujeme vybrat alespoň 39 000 korun. Věříme, že právě náš projekt na Everfan.cz nám pomůže tyhle ty peníze získat. Naším projektem míříme nejen na vás, fanoušky, ale taky na sponzory, ale hlavně na kapely, který vlastně tím, že se přihlásí do soutěže, náš projekt podpoří. Můžete tak rozhodnout o tom, jestli se bude či nebude či konat i v Plzni.